Takže přátelé, dovolte, abych vás tady ještě jednou oficiálně přivítal na již druhém jubilejním ročníku Židlochovického Meruňkobraní, a to si zaslouží, co? Váš potlesk, ukažte se, že jste tady v hojném počtu, ano, to je paráda. Přátelé, Mirek Husák vaří teďka čtyřchodové menu. Teďka mi dovolte, abych vám představil to čtyřchodové menu, který budu tady prezentovat na pódium. Je to všechno o meruňkách, bude to dohromady 9 věcí z meruněk, taková inspirace třeba nejenom pro místní restaurace, hospody, ale i pro vás, co si to můžete připravit doma. Perfektní, perfektní, vypadá to opravdu úžasně. Ňam. Já jsem to vymyslel, abych si... Ano, děkuji, jste velmi laskav. Tak skutečně. Prosím. No, přátelé, vy všichni, tady jak tady sedíte, co sedíte, vy jste zaváhali. Jak říká pan prezident, vy jste zaváhali, jste prostě, no, a už na vás nic nezbylo. Pane šéfkuchaři, je to výborné, výborné. Přátelé, vypadá to opravdu fantasticky. Měli jsme tam ten detail, pane kameramane. Máme tady raz, dva, tři, čtyři, pět, šest králíků. Medvědů bylo taky šest. Měli cibulku. My cibulku nemáme, ale máme šest králíků. Já to přirovnám trošičku ke koncertu, ti, co se nemůžou dočkat. Někdy taková předkapela je lepší než samotná. Tak to berte tak a děkuji za pozornost, díky moc za pozvání a třeba příští rok na shlánou. Děkujeme Mirkovi. Tak já vám všem přeju krásný den. Dobrý den, Filipe. Dobrý den, krásný den tady v Židlochovicích. My jsme rádi, že tady zase po roce můžeme být, je to úžasné. My jsme taky rádi. Ondřej Slanina, přátelé! Ježíš, děkuju. Vidíš, jak tě mají rádi tady. Jinak, když už teda jsme takhle přivítaný krásně. A je, hele, to bylo takový vlažný. A to neřeknu. Vlažný to bylo. Richarde, to bylo takový vlažný. Dobře, přátelé, dovolte mi, abych přivítal fejetonistu Ondřeje Slaninu, váš potlesk! Wow! No, děkuju. No, tak jsme si to vyzkoušeli a teď, že bychom přivítali mě, ne? Přivítáme úzkého specialistu na všechno, pana inženýra Filipa Seilera z Prahy. Pražák, ano, přátelé. Děkuju. Tak má to bílý auto tady, teď jo? Hlavně, to chtěl někdo obětný. Teď hlavně, aby jsme vás nesklamali, aby vás to bavilo, no. Kdybyste to někdo nestihli celý, tak v 18.25 na ČT1, jo. My jsme vám, jo, a dneska je to pravda, když tak vy to odpoledne, tu hodinku, kterou jsme ztratili, tak večer dokoukáte, jo. Není to tak, že bychom vás chtěli o něco ošidit. Takže 3, 2, 1, teď. A ruce jste si myli? Tady jsi nějaký rychlej, ty to děláš profesionálně, nebo co? To je profesionální loupač meruněk, to je normálně, to se tady máš krásný obor. 21:46, 3, 2, 1, teď! Dělej, Vojta! Měl jsi někdy samý jedničky? No jistě. A kdy, prosím tě? První třídě.
Ještě druhý. Jako počkej, ty jsi měl tu velkou jedničku? Já třeba měl velkou dvojku. Nekecej. Já jsem byl jedinej. Tak to způsobí úplně blbej. Ne, já jsem strašně zlobil. Víš, já měl samý jedničky ještě v druhý třídě. No to já taky. A pak jsem měl ve třetí samý jedničky a dvojku schování. A to já bych chtěl hrozně, člověče. No? Tu jsem nikdy neměl dvojku schování a do dneška mě to mrzí. Že jo? No? Měl jsi já jsem to nejdál dotáhl na ředitelskou dudku. A to jsem měl pokaždý, to bylo jako běžná věc. 3, 2, 1, teď. Tyhle, ta dětská práce má něco do sebe, ti říkám. Children for children, no. Já už tomu rozumím, no. Jsi tež, ty máš šikovný ty pracičky, člověče. A za misku rejže většinou dělají, takhle poslouchám. To bylo teda hodně rychlý. Ale Vojtěchu, ale jsi změnil ten princip tý práce. Díky, a se daří. Takhle. Vojtěchu, tady máš rajec. Jako na to, že jste byli 3. A už jich je tady minimálně 30, ale... Jak vám to chutná? Pálí to? Hodně? Že ne? Akorát si myslím. Díky moc za krásné uvedení. Takhle mě dlouho nikdo neuvedl, člověče. Já si to už sám ani nepamatuju. Díky moc, to bylo fakt skvělé. Děkuju, bylo mi ctí. Je to tam. Pojďte všichni se mnou. Já vás neslyším. Jdeme na to. Pojďte všichni. Hop. První lahet. Je to tam. Jste skvělý. Díky moc. A je to tam. Takže nalýváme Malibu. Je to tam. Jo. Takže nalejváme rum. Je to tam. Jste tady? A jdeme na to. Pojďte všichni ruce nahoru. Takže dvě lahve ve vzduchu. Jedna za záda. Jste skvělý, jedna za hlavu a dvě lahve v jedné ruce. Pojďte všichni. A za hlavu. Jo. Takže protřepeme. Hop. Tak, kdo to chytí? Tak, já bych to viděl na tebe. Chytíš to? 3, 2, 1. Jo. Protřepej to. Super. A pojď o mě na zpátek. Je to tam. Takže první drink je na světě. Je to tam. Jdeme na tři lahve. Pojďte všichni. Jdeme do finále. Jste skvělý. Tak jo, poslední dva triky. OK. Tak jo, takže dámy a pánové, kluci a holky, první drinky na světě. Vy jste byli skvělí, to je neskutečný. Start! Dave, napij se, klidně upij, klidně víc, vůbec to nevadí a my ti to začneme pomaličku odpočítávat. Můžeš to vypít i celý, nechám to na tobě. Každopádně my pomalu odpočítáváme, aby to bylo zábavný. Takže Dave, jsi připravený? OK. 3, 2, to je ono, akorát to by bylo na mě, tak se otoč na maminku. 1, prostě to tam mrskni. Teď! Super! Počkej, to je nefér. Tyjo. Počkej, jak to? Jak to? Aha, Davide. Dobře. Davide, to je... Tak pojď, mistr světa. No, dobře, a, je, a teď jaký, je to je ono. Je to lepší, ne? Je to ono.
Super. Díky, je to tam. 3, 2, 1, hop! Je to tam, dámy a pánové, skvělý, díky moc. Tak hele, Adelko. No, tady máš Adelko dárek od Strejde Filipa, to je lepší. Americký úsměv a 10 sekund míchám, já míchám takhle. 10 sekund. V Japonsku barmaní míchají trošku jinak, takzvaný hard shake. Jedou, takhle. Ale taky ten úsměv. Ale co? V Rusku. V Rusku, to jsem se chtěl zeptat právě. Tam jsou záležitosti. Jsi viděl barmaní, ty míchají takhle. Nechám to na tobě, prostě to zamíchej. A jestli ti lidi zatleskají, tak mícháš dobře. OK. Takže Adelko, kdyby jsme měli nealkoholické, třeba šumivé víno, tak bych ti ho tam ještě vrznul, ale my ho nemáme. Opatrně. Takže... Můžete zatleskat David Neumann a Adelka. Oni teď to budou jestli tak to Eva a Vašek. Jsem párkrát to vzal taky někdo. Klaun, nazdár, čau. Nazdár, čau, klaune. Nazdár, hele. Na zdraví. A. My už jsme vás vyhlásili, že jste úplně na druhé straně. Takže tohle je klaun a klaun. Olina a Kolina. Hubert. A já jsem neslyšel. Ať se vám to daří. Možná se spíš otoč takhle jako do boku, kdyby ti ulítla sklenice, ať nezabiješ děti, ale kameramana, ten nám nevadí. 3, dám ti menší meruňku, 2, 1, hop! 3, 2, 1, hop. Je to tam, super, Míro, díky moc, já ti drink pošlu dolů, kostky ledů a jedeš. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dáme meruňkovou brandy, zase pár jednoduchých triků pro vás. Pro ty, co tu nebyli, tak. Mám vyzkoušet Kazachstán? Hele, jako, myslím si, že to nebude marný, jako no. Já tam asi ani nedostanu, člověče. Co kupuješ větší džíny, ne? To se tam nevejde, a teď to takhle nevejde, to. Ale musíš dobrý, být. Jo, musíš být takhle. Pojď. Dobrý, ne? Jo, tak to je fajn, jestli záběr do kamery. Takhle našlehanej Mai Tai jsem dlouho neměl. Děkuju. To ten Kazachstán. Za ten Kazachstán. Takže doopravdy, hele, tam je pěna jak na piňa koládě. Ukáž. A to tam není smetana. To tam není smetana, kamaráde. Jo, ale to je fakt pěkný. Je vidět, že jsi krásný, mladý, zdravý no, kluk. No, dobrý, sympatiák, dík. Přátelé, je to strašně dobrý, ale strašně dobrý to je. No! A bylo to ale skoro no. Na poprvý, že jo? Máme 3 pokusy. Mně se to taky pánové. Musí líp dělat, že jo, teďko? Hele, ty seš tou pravačkou strašně rychlej, jo? Jsem rychlej. No, jdeme na to. V klidu, jako víš. Jo, ale to bylo dobrý, člověče. Hele, já tady mám poslední brčko, který je od Meruněk. Samozřejmě je to nacvičený. Brčko, který není v opatlaných pirečku, nefunguje. Toto je brčko, které bylo v Meruňkovém pire. Jestli to nedám. Takže lepí. Teď můžeš. Jo! Tak jo, díky moc. Já už jsem selek, že tady vyházím jako vždycky 1500 brček z makra. Pánové, zamávat takhle krásně do kamery, aby na vás bylo vidět. Pojď, ano. A to je ono, přátelé. Mějte se moc Ondřej hezky. Ondřej a Filip. A kdyby jsme se neviděli, tak vám přejem krásný Vánoce. A šťastný nový rok.